Před týdnem vyrazil český poslanec Zdechovský do Bratislavy, aby Slovákům pořádně vyčistil žaludek. Slovensko dokonce nazval banánovou republikou. Teď to je neskutečný, nedává to smysl a hlavně dělá to ze Slovenska banánovou republiku. Slovenským občanům domlouval, že by se přece už sami měli začít stydět. Teď vy si musíte připadat úplně hloupě. Teď se na vás celý svět kouká a my sem jezdíme na dovolenou rok co rok. Jezdíme do Nízkých Tater na Chopok a moje děti pořád říkají: tati, a pojďme jezdit radši do Rakouska. Nakonec jim dal poslední bratrskou radu. Já se cítím jako braťa, to znamená, že jsem přišel jako bratr dát poslední dobrou radu. Takže gejzír sebevědomí a arogance. Ovšem po píše přichází pád. Nemám na tom žádný podíl, nevěděl jsem o tom. Ze země, ve které se vypralo 12 miliard z drog a zločinu, není dobré vyrážet k sousedům a udělovat jim lekce. Teď všichni říkají, no to je celé podezřelé a divné a jak to... Ano, teď, když se rozkrývají ty věci a ukazuje se, že, a já nevím, jestli je to pravda, že místo 3 tam je 12 a peněženka 1, 2, nějaký darknety a další věci, omlouvám se, já v těch věcech fakt nejsem expert. Chtěl bych poděkovat poslanci Zdechovskému za všechno, co udělal pro dobré československé vztahy. A teď by bylo dobré, kdyby všechny své čisticí schopnosti a dobré rady použil pro vládu, ve které zasedá jeho politická strana tady u nás doma.